Hello guys, dneska si ukázíme můj rotor. A prostě mých nemocnice, protože mých poká nemám věci. Jsem tady sama, ale to je jedno. Mám to tady ráda, takže tak je. Tu mám prostě dveře, tu mám prostě nějaký odvářek, tu mám takhle prostě nějaký věci, koupelna. Tu mám vlastně židla a tu je stůl, tady mají snídaně, tu mám jsou papíry, tam mám čistě kongy a tak dále. Tu jsou malé věci, tu mám vlastně peřenou. Tak tam mám návěčku, tu mám takhle šajít bez cukru. Kapřínky a diabetik. Věci mám tady ve skříni a mám tu tenku s věcmama, tam jsou prostě nějaké věci. Prostě jiná postel, kde je tady nikdy, jsem tady sama. Tady jsem já. Dostavové straně nějaké věci, tady mám prostě, tu mám světlo, tam mám klimašku, takže nějak tak a tohle to vydám asi na YouTube nebo na TikTok, ale teď já s tím nemůžu, takže bye bye.